Já jsem Filip a já vás dám další videa a jak už můžete asi vidět podle tohohle, tak tady budeme točit citrony. Zajímalo se mi všechny tady ty čtyři kousky citronů. No, půjdeme na to. Takže první citron. Jdeme na to. Pecka. První citron snědenej. No. Může už náště trošku. Hotovo. Bude. Máme první citron. Jdeme dál. To je strašný. Jsem to bez točil. To bych pro vás neudělal, že jo? Plakát mi drejla ze setiu. Kyselý. Já jsem to vůbec točil. Já začím už minutu a půl. Jo. Minutu a půl jim. Dva. No. Já se taky tam vzadu začít točit a že ho najít kůru. Já něco vám ukážu. Jo, už to zbylo jenom tady to. Nemůžete to dělat, jenom tady to. Jenom tady to. To. Dá. Máme poslední citron a natáčíme. Natáčíme právě 4 minuty skoro. Právě točíme psací. A poslední citron. Já nechci jít na ruču, všechny ty čtyři kousky budou mít jeden za 4 minut. Díky. To vůbec není čokolítka. Počkat, jo, tady je kamerka. Jdeme na to. My se spávám točit s váma ještě. My se spávám točit ještě se zečenicí, ale bohužel ta nepřijela. Je velká škoda. Pár plánů jsem měl. No. To nevadí.
je fakt hnus. Nebo jako hnus, to není, je to dobrý, ale kyselý. Ne, je to. Na co dávají fotbal? Ahoj! Prosím, můžu pozdravit? Ne, ségra. Už pozdravila, ahoj. Poslední si to snědanej! Máme to! 6 minut vám to trvalo. Asi 5 minut a půl. Ale vadí. A tohle by bylo asi pro tohle video všechno. Pokud vám to video líbilo, určitě mi napište like. A že on ještě nemá odběr, tak prosím přihlásit se k odběru a nepřijete už žádné moje videa. A do komentářů mi můžete napsat, jakou challenge byste chtěl, abych točil příště. A třeba byste mi mohli posílat vaše fotky. Které bych je upravoval. Tak trošku upravoval. Takže do komentářů mi napište, proč. Nebo proč. Jaký YouTube... Ježiši, jste. Já se ho nevím mluvit. Jaký challenge chcete, abych natočil příště a své fotky, abych vás mohl upravovat a potom to zveřejnil na YouTube. Takže mějte se krásně a u dalšího videa se mějte a zdar.